proměna. Ano. I vám teď chceme dopřát nenadálou proměnu, jak o tom vypověděl před lety pan K. Jenomže my vám chceme nabídnout proměnu v tvora nesrovnatelně přívětivějšího a milejšího. Připravte se prosím ke spánku, uvolněte se a snažte se nemyslet na nic jiného, než na žádoucí usnutí. Připravte se prosím ke spánku, uvolněte se a snažte se nemyslet na nic jiného, než na žádoucí usnutí. Tak a teď vaše proměna. Stáváte se nyní s prominutím udivenou medvědicí anebo též váženým medvědem. To je již na vás, na vaší volbě, jak sami sebe posoudíte. Zvolte si roli starého, nerudného, věčně kverulujícího medvěda, samce ve výslužbě, či se vciťte zcela přirozeně do života mladé, rozpustilé a dovádivé diblice v půvabné a svádivé koži medvědí. Jen stěží však lze uvěřit, že zastoupená bude protivná, stará, soustavně nespokojená, neoblíbená a přece samolibě autoritativní brtnice jednoznačně matriarchálního typu. No, ať tak nebo onak, chystáte se k zimnímu spánku. Už je to tady. Právě v této dovednosti srovnáme krok s načrtnutým vzorem. Spustili jste se na čtyři a víte co? Vykročili jste do starého a zdravého kanadského lesa. Váš rajon je poměrně rozsáhlý a v tomto údolí vlastně nejkrásnější. Poctivě jste si hranice svého teritoria označkovali a jste si tak jisti, že nebudete rušeni. Pomalu stoupáte lesnatým svahem mezi věkovitými a sukovitými kmeny. Šedivá kůra kmenů listnáčů běží vysoko k obloze a teprve tam, kde si nad vaší mohutnou lebkou rozprostírá se řídnoucí síťový zlatých listů. Barevné, zlaté, žluté, okrové, hnědé, červené listy se snášejí k zemi. Od indiánské oblohy
klesají průzračným podzimním vzduchem. Plují prostorem lehce jeden po druhém a kladou se všude kolem vás. Šustí a šelestí vám pod každým došlápnutím vaší mohutné a přitom měkké tlapy. Vnímáte tu krásu vašima medvědíma očkama jako pokyn ke shromažďování a schánění. Pevným, vlhkým čumákem zvolna rozhrnujete spadané listí, vyhledávajíce drobné a nenápadné poklady, kořínky pod vrstvou listů. Padá na vás podzimní únava. Vaše těžké medvědí tělo prostupuje malátnost. Dobře víte o té dutině s hnízdem lesních včel. Ta vás nikdy nesklamala. Ztěžka jste si to namířili tichým, smířlivým, laskavým podzimem k sladkému cíli. Víte, že vás čeká pochoutka mezi pochoutkami. Kolik dní a nocí trvá to indiánské léto? Tolik dní cítíte zvolňující se oběh a línější pohyby. Každý krok v tom čirém a opilém vzduchu vyžaduje čím dál větší úsilí, ale med je med. Kymácíte se dál a dál a přitom cítíte, že spánek už vstupuje do vašeho mohutného těla. Jen tak mimoděk si uvědomujete teplo, které vám vězí mezi lopatkami. Sálá z něj jistota. Nelámete si tím hlavu, opatřenou tak solidním pancířem lby. Je to neobyčejně příjemná malátnost. Netečnost a lhostejnost. Už brzo ulehnete a to vás naplňuje pocitem medvědí slasti. Jen tak pro radost, jako výraz vaší spokojenosti, zamručíte zvučně do prostoru. Všichni v okolí, každý z podzimních tvorů, slyší na to dobromyslné zahrnění a respektuje vaše teritorium. Drbete svůj kožich ostatné kmeny pomalu a rozkošnicky. Postupujete přitom širokým údolím teď k vaší oblíbené dutině. Ano, už je to tady.
jistota. To je úžasný fenomén. Zdánlivě neohrabaně teď vztyčíte své metráky živé váhy do úctyhodné výšky a přední tlapy zapřete o staletý kmen. Jsou tam. Se zvláštním a neopakovatelným požitkem hrábnete tlapou dovnitř a vytěžíte plástev, z níž kape ta sladkost. S chutí a přitom pomalu olizujete svou těžkou tlapu drsným a silným jazykem. Tiše a jenom tak pro sebe si bručíte svou spokojenost. Od severu začíná dout chladnější vzduch. Váš čenich v něm neomylně větří sníh. Obloha sice stále nestrácí svůj blankyt, ale ráno mají spadané listy krajkové zdobení první námrazou. Sunete se pomalu, houpavě a těžce a chcete ještě dorazit k potoku. Těžký, huňatý krok. Očka se vám zavírají. Cítíte v každém svalu, v každé své železné kosti, že vás čeká předlouhý spánek a vy cítíte jeho potřebu. Obestře vás příjemné nevědomí, klid. Ještě poslední letošní rybu a pak už pod váš obrovitý pařez. Potom už dojdete nejkratší cestou k vaší noře, k lákavé, měkké, teplé noře. Těšíte se do toho hlubokého doupěte, suchého, báječného pelechu, prosyceného medvědím pachem. Rozmazaná a teď už poněkud neurčitá představa tohoto obrazu se vám promítá v ocelově pevné, hustým kožichem chráněné lepce. Šouráte se spadaným listím v měkce zdviženém kopci lesa a teď jste si to namířili po spádnici dolů. Zastavili jste se a zvedli zvolna vaši obrovitou hlavu. Stále vlhký čenich se mírně zachvěl. To, jak vás polechtal závan chladivého severního vzduchu. První předvoj zimy, který neklamně hlásí nástup hustých vánic, bičujících černé kmeny a mrazem vysušené větve. Velmi brzo zapadá vaše teritorium
mohutnými vrstvami sněhu, ale to vy už budete dávno ve svém pelechu spát hlubokým spánkem. Úleva vám prosití bezvládné tělo. Houpavým krokem s čenichem u země postupujete studeným vzduchem vyrovnaně, smířeně a spokojeně. Klidným, pevným a pravidelným krokem a ve vaší medvědí duši je mír, touha po pelechu, po náruči vašeho doupěte. Už vidíte z dálky váš pařez, je na svém místě, jak má být. Očekává vás. Ano, je to on, váš domácí pařez, vaše kořání, skrývající vstupní otvor do teplíčka vašeho brlohu. Úplně v posledních silách protáhnete vaše huňaté tělo do pelechu a chodbou projdete do temného prostoru. Tak, tady jste doma. Očicháváte všechna zákoutí kolem vás a spokojeni, že všechno je, jak má být, třikrát obejdete sami sebe a těžce ulehnete. Oddychujete pomalu, čím dál pomaleji, očka se vám klíží, zavírají, malátnost vás ovládla na dobu několika dlouhých zimních měsíců. Chodba je sice dosti dlouhá a mírně se stáčí, ale vy ležíte tak, že vidíte spod klesajících víček trochu ven před noru. Zahlédli jste tam první vločku sněhu. Druhou vločku, třetí, pátou, je jich víc a víc. Začíná chumelenice, sněží a vchod pomalu zapadává sněhem, peřinou mokrého sněhu a venku začíná kanadská zima. Vám je to ale už jedno, protože vám je teplo, příjemně, bezpečně, spokojeně, unaveně, zmoženě, krásně. Vlastně už spíte. Oči zavřené a spíte. Budete spát dlouho a krásně. Až do jara. Ale to je teď daleko. Tak spíte. Zavřete oči a spěte. Jste unavení, ospalí, tak spěte. Jste moc ospalí,
oči se vám zavírají, ospalí, tak spěte. Ospalí jste, tak spěte. Ospalí jste, tak spěte.